království arendelském je léto. Vzduch se tetelí horkem, sluníčko svítí, ale to se brzy změní. Navždy. Arendel. Je z něj lidové království. Studí. To je ale Sibérie, že? Zemi překryl věčný sníh. Letos v zimě. To snad ne. Kdo je zachrání? Jestli něco neuděláme, všichni tu umrzneme. Ledař. Víš, že máte problém? Já se živím prodejem ledu. Tak to teď není nejlepší obchod. Chci říct, že to je nepříjemné. Krásný princ. Má paní. To je trapné. Ne, že vy jste trapný, to já jsem trapná, vy jste fešák. To je co? Nebo sněhulák. Ahoj, vespolek, já jsem Olaf. Čau. Fuj, Dajbl. No. Já to nechci. Ne. Asi jsme nezačali nejlíp. Nebo ženská. Já vím, jak zastavit tu zimu. Je, yeah, drž se. Rychlost, já ráda. Ty nohy dolů. Jsou čerstvě natřené. Vyrostla jsi snad v lese? Od studia Disney. Ty volám, hele, to spátí. Jsem nějak z formy. Připravte se. Vlci. Co tvá hlava? Mám tvrdou lebku. Já žádnou nemám. Nestratit hlavu? To je kráso. Je tak mrňavoučký jako růžek jednorožce. Ani když je mráz. Teď musíme přežít tuhle bouři. To není bouře. Čáry. To je má sestra. To jsi nevěděla dřív? Baka. Já ti ukážu házet po nás sněhuláky. Kroč se. Nech tu obludu být. Jsem klidná. Prima. Ach jo, kluká. Tvůrců filmu Na vlásku. Olafe, rozpouštíš se. Někteří lidé za oběti stojí. Ale možná to nemusí být hned. Přidej, Svane, přidej. Olafe! Držte se, lidi! Ledové království. Necítím nohy! Já necítím nohy! To jsou moje nohy. Buď tak hodnej, podej mi zadek. To je lepší. Již brzy v kinech ve 3D.